Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás na workshopu o novele týkající se rozvoje kapitálového trhu, kterou v pondělí schválila vláda a je na cestě do sněmovny. O úvodní slovo bych poprosil ministryni financí Alenu Schillerovou. Dobrý den, dámy a pánové, já jsem ráda, slyšíte mě dobře? Přeji všem krásný den, jsem ráda, že jsme se tady sešli po nějaké době. Určitě bychom se sešli dříve mnohem než tento den, ale víte, že jsme měli trošku jiné starosti, pandemie nám změnila plány a ministerstvo financí, aniž bych se chtěla vymlouvat, připravilo 41% všech covidových zákonů, takže my jsme skutečně ty týdny a měsíce tady nezaháleli a proto tady tento zákon se dostal na pořad dne, vlastně až v tyto dny, kdy vláda v pondělí ho schválila, směřuje do poslanecké sněmovny. Já nechci říct, že tím zachraňujeme kapitálový trh, je to teprve jeden z fragmentů vlastně všech legislativních změn, které chystáme v souvislosti s koncepcí kapitálového trhu, kterou jsme tady kdysi představili, já nevím, před rokem a půl, zhruba možná, je to už 2 roky, společně s panem Koplicem. Tak. Já vás znova vítám na dnešním workshopu. Chceme ho věnovat celý rozvoji kapitálového trhu, protože se domníváme, že kapitálový trh tvoří významnou součást finančního trhu a není mu věnována v České republice, to si přiznejme a věřím, že to změníme společně, taková pozornost, jakou by si zasloužil. Protože určitě se shodneme a proto jste asi tady, že dobře fungující kapitálový trh je dalším a zásadním klíčem ke zvýšení konkurenceschopnosti naší ekonomiky, což možná v tyto dny platí mnohem víc, než bychom to řekli, kdyby nedošlo k pandemii. Naší zemi platí, že běžní občané jsou spíše konzervativní, zpravidla investují do bankovních vkladů, ze kterých mají minimální výnosy, když se podíváte, tak jsou čím dál menší. A firmy jsou zase velmi závislé na financování z úvěru, ačkoliv nevždy je to ten nejvhodnější nástroj k jejich rozvoji. Kapitálový trh nabízí domácnostem zajímavé možnosti zhodnocení jejich úspor, zatímco firmám otevírá mnoho investičních příležitostí, které jim umožní růst a rychleji inovovat. Proto si myslím, že načasování toho dnešního workshopu v tyto dny platí dvojnásob. A protože naše celá ekonomika potom může profitovat z toho, když se prostě podaří realizovat tyto záměry. A my jsme se rozhodli, proto tady se mnou sedí i mý kolegové, paní náměstkyně Dupáková a další tým její, kteří také vystoupí dnes, dlouhodobě kapitálový trh podporovat. My jsme udělali už významný posun v březnu loňského roku, kdy jsme se sešli a schválili jsme po diskuzích, které probíhaly poměrně dlouho předtím, koncepci rozvoje kapitálového trhu v České republice na léta 2019 až 2023. Připravoval se tým mých kolegů pod vedením paní náměstkyně Dupákové ve spolupráci s trhem několik let, takže nebylo to nic, co by se tady napsalo na koleně za pár měsíců. A tento strategický dokument představuje opatření jak legislativní, tak nelegislativní povahy, která mají podpořit rozvoj kapitálového trhu. A vychází také z doporučení Světové banky, se kterou jsme konzultovali přípravu koncepce, abychom získali ucelený a nezávislý pohled renomované instituce. Jak jsem řekla, tak toto pondělí vláda schválila návrhy konkrétních legislativních opatření v souvislosti s rozvojem kapitálového trhu, která vycházejí právě z této koncepce. A tím nekončíme. Nejvýznamnější z těchto opatření, o které jsme debatovali v pondělí, je zavedení takzvaného účtu dlouhodobých investic. Já čas od času slýchám námitky, že současné produkty třetího penzijního pilíře nepřinášejí účastníkům dostatečné zhodnocení, takže jim reálně neumožňují vytvořit si významnější úspory na stáří. A proto chceme občanům nabídnout alternativu v podobě produktu investičního typu, který umožní investovat do aktiv, která mají potenciál vyššího zhodnocení.
tedy například do akcí, dluhopisů nebo podílových fondů. A to při obdobném, stejném, chcete-li, daňovém zvýhodnění, jako mají už dnes penzijní fondy nebo životní pojištění. Takže jde především a hlavně o rozšíření palety možností, ze kterých si budou moci občané z všech příjmových kategorií, kteří řeší své zabezpečení na stáří, vybírat podle svých osobních preferencí. Jednou z hlavních výhod účtu dlouhodobých investic je jeho značná flexibilita. Občané budou moci své investice přehodnocovat, transformovat do různých investičních nástrojů a přitom nepřijdou o daňové zvýhodnění. Název účet dlouhodobých investic, tedy fakticky pod jedním označením, združuje už existující finanční produkty spořícího a investičního typu. Nejde tedy o nový finanční produkt, proto mohu garantovat, že se nic nemění na stávající vysoké kvalitě ochrany spotřebitelů. Vést tedy tento typ účtu budou moci zejména banky, obchodníci s cennými papíry a investiční společnosti. Kdybych měla specifikovat, komu tento produkt je určen především, že jsme debatovali na vládě, zejména ze strany našeho koaličního partnera, ale nechci sem dát politiku, že je to produkt pro bohaté, tak já bych ráda to vyvrátila, že to není produkt pro bohaté, jenom pro bohaté, protože já předpokládám, že je budou moci využívat především mladí lidé, mladé rodiny, pro které nemusí stávající penzijní produkty být dostatečně atraktivní z hlediska toho, že vidí tu nedohlednost určitou a neláká je to tak, jak prostě by mohli tito mladí moderní lidé chtít zhodnocovat svoje prostředky. Takže kdybych měla uvést konkrétní příklad, tak mladá rodina, kde oba rodiče vydělávají průměrný plat v letošním roce odhadujeme na 34 průměrnou mzdu, myslím, 34 216 pro 20, příští rok odhadujeme, že by to mohlo být 34 860 a rozhodnou se pro spoření na stáří, tak mohou využít právě účet dlouhodobých investic. Získají daňovou úsporu až 14 400 a stačí jim přitom spořit, respektive investovat zhruba 10 až 15 průměrného příjmu. Je to samozřejmě, záleží od výše příjmu. My jsme vycházeli z mediánové mzdy a z té průměrné. Takže jde tedy jednoznačně o doplnění stávajících produktů spoření na stáří, o novou možnost výhodnou pro všechny příjmové kategorie. Já bych chtěla zdůraznit, také to zaznívalo na vládě v pondělí, že my nezavádíme žádnou novou daňovou výjimku. Víte, že tato vláda se zavázala v programovém prohlášení vlády nezavádět další daňové výjimky. My pouze říkáme, že pod stávající daňovou výjimku, která existuje a zvýhodňuje vlastně produkty, spořící produkty na stáří, zavádíme další možnost využití této výjimky, ale vždy jenom jedné. To znamená, není možné je kumulovat, není možné využít tuto výjimku například pro spoření penzijní a současně pro tento buď a nebo. Další významné opatření, které souvisí s touto novelou, kterou vláda v pondělí schválila, se týká boje proti podvodným korporátním dluhopisům, což je téma pořád velmi aktuální a palčivé. A s tím vás potom podrobněji seznámí moje náměstkyně paní Dupáková, abychom se ve svých vystoupeních neduplovali. Protože samozřejmě budeme se bavit o dalších opatřeních, které v této novele jsou podrobněji, budou vystupovat mi jednotliví kolegové, zástupci trhu, kterým za chvíli předám slovo. Já bych si dovolila na závěr říct takovou jenom velmi krátkou úvahu, že je jasné, že k rozvoji kapitálového trhu u nás nedojde přes noc na základě jednoho opatření, které jsme teď schválili. Musíme v tom pokračovat dál, to znamená, musíme vycházet z koncepce a připravovat další opatření a já věřím, že se nám v dlouhodobém horizontu, protože chce to skutečně určitý čas a změní ty myšlení našich lidí, podaří zefektivnit fungování kapitálového trhu a přispět také zvýšení konkurenceschopnosti naší ekonomiky a hlavně hospodářského růstu celé naší země. Děkuji vám za pozornost.
Tak děkuji paní ministryni za úvodní slovo a poprosím o pokračování pana Kublice z Pražské burzy. Dobrý den. Já jsem hrozně rád, že jsem tady. Děkuji paní ministryni za zorganizování tohoto semináře nebo tohoto workshopu. Je to již po druhé za 12 měsíců, což si myslím, že za těch 16 let, co jsem šéfem burzy, jsem dvě tiskovky na ministerstvu financí neabsolvoval ještě v takhle krátkém sledu za 12 měsíců nebo za méně než 12 měsíců. Já doufám, že to je určité znamení pochopení důležitosti kapitálových trhů pro rozvoj ekonomiky, jakékoliv ekonomiky, nejenom české ekonomiky. Já tady mám takovou krátkou čtyřslajdovou prezentaci. Tady na první stránce vidíte, že jsem byl panem ředitelem Králíkem požádán, abych se na to podíval možná trošičku z evropského pohledu, a proto tady budu hovořit nejenom jako šéf České burzy, ale jako prezident Evropské federace burz a hlavně člen High Level Forum ke kapitálové unii nebo unii kapitálových trhů Evropské unie, která v minulých 9 měsících se přesně na otázky podobné, které se řeší v koncepci rozvoje českému kapitálovému, zaměřila na celoevropské úrovni. Jestli mohu další slide. Česká republika je středně velký kapitálový trh v rámci Evropské unie a spousta těch problémů, o kterých my tady diskutujeme, není pro nás unikátní. Ano, máme tady určité unikátní problémy, dědictví 90. let, kuponové privatizace, řekl bych, shrnu pod jeden pojem, jsou tady dlouhodobě narušeny a nepochopeny vztahy minoritních a majoritních akcionářů v mnoha firmách z obou stran. S tím bojujeme dnes a denně a je to opravdu dědictví těch různých vln, ať už těch oficiálních nebo neoficiálních, po kuponové privatizaci. Nicméně spousta těch problémů, které tady vidíme, to znamená malá tržní kapitalizace trhu, je naprosto totožná s ostatními zeměmi v Evropě, možná s výjimkou Velké Británie, ovšem ta nám nějak tu Evropu nyní opouští. Evropská unie výrazně ztrácí za Spojenými státy na kapitálovém trhu. Možná jenom některá taková namátkou vybraná fakta mezi 20 největšími technologickými firmami je jedna jediná evropská. Z Německa. Myslím, že to firma SAP, že jo? A podíváme-li se na největší firmy v Evropě, tak ještě před několika měsíci největší evropskou firmou byl producent kabelek a dobrého vína. Což je, jakoby absurdně ukazuje tu pozici, kde ta Evropa je, že je to prostě skanzen pro turisty. Začíná se to tlačit do pozice skanzenu pro turisty spíš než technologicky rostoucí velmoci. Evropská unie si tohleto uvědomuje si to možná už 25 let, 30 let. Už za tu dobu vytvořila 3 komise, možná někteří vás si pamatují Giovannini proces, pak tam byla nějaká další komise, High Level Forum, Kapitálová unie, je vlastně poslední pokus, který proběhl tento rok, vlastně loni a tento rok, vytvořit nějaký koncepční materiál, který se pokusí s tou situací něco udělat. Ten význam toho kapitálového trhu v evropského, fungujícího evropského kapitálového trhu je úplně hmatatelný na tom, když se podíváme, kdo jsou ty největší technologické firmy a jak získali tu pozici, kterou získali. Odpověď je 9 z 10 získali tak, že přišli na kapitálový trh a využili kapitálový trh jako trampolínu prostě do vyšších pater své velikosti a toho, jakým způsobem fungují na trhu. Všichni víte, o čem mluvím, je to těch 5, 6, 7 největších amerických technologických firm, nebo řekl bych globálních firm. Přitom v Evropské unii máme 2,5x více technologických startupů než v Americe. Ale jak se nám zmizí cestou? A zmizí nám právě proto, že tady chybí fungující kapitálový trh, který by je donesl tam, kde dneska máme všechny, třeba Apple a ostatní velké firmy. High Level Forum Capital Market Union, jak jsem byl požádán, abych se trošičku tomu strávil pár vět, byla vytvořena skupina 27 top finančních manažerů z institucí z Evropské unie, ale i třeba generálních ředitelů amerických bank v Evropě působících, která se scházela nejdřív osobně, pak po koronakrizi to byly mnohahodinové videokoly.
mezi říjnem 2019 a červnem 2020 vlastně vytvořila určitou koncepci, která je dostupná samozřejmě na webových stránkách pro to, kdo by se na ně chtěl podívat, na webových stránkách Evropské unie. Bylo to pod záštitou DG FISMA v Evropské unii, pana Dombrovskise. Akcent byl na závěr kladen na ty doporučení, a bylo jich teda nakonec 17, které mají politickou šanci projít. Proto se tam nedostaly některé věci, které třeba bych tam hrozně rád viděl, ale ta šance byla velmi malá. Když se podíváme na ty doporučení, a tady je výběr z nich, a některé jsou třeba detailnější, a já jsem je sjednotil do jednoho bodu. Jsou tady některé, které jsou nápadně podobné tomu, k čemu jsme došli my při tvorbě koncepce a tým na ministerstvu financí. Ku příkladu vytvoření jednotného informačního systému o firmách z EU. Nynější absurdní situace, kdy neexistuje žádný legální prostředek, jak jako občané České republiky se dozvíme o nově připravované technologické emisi na trhu v Madridu, prostě protože je to limitovaný na ten offering, co probíhá ve Španělsku, je prostě špatně. Tady ta Amerika má obrovský náskok, že ve chvíli, když dělá nějaká technologická firma IPO, ať už je to na Nasdaqu nebo na New York Stock Exchange, tak všichni Američané, všichni ti, kdo by třeba budou budoucí klienti nějakého individuálního účtu, o tom vědí a jsou schopni se této emise účastnit, jsou schopni do takovéhle firmy investovat v Evropské unii. Je to jednak legislativně problematické a druhý problém je, že o těch emisích vlastně ani nevíme. Je potřeba rychle uvolnit rizikové restrikce pro banky a pojišťovny, aby se mohly plně vrátit na trh akcí. Banky nám téměř zmizely z trhu akcí, na některých trzích nedělají vůbec market making, což je velký problém. To samé pojišťovny speciálně se svými dlouhodobými penězi musí být aktivními investory do dlouhodobých aktiv. A dlouhodobá aktiva jsou jednak korporátní dluhopisy, jednak samozřejmě státní dluhopisy, ale hlavně také akcie. Je potřeba zásadně zjednodušit vstup na trh pro malé a střední firmy. Jednodušně řečeno, je to komplikované administrativně a tím pádem drahé momentálně. Je potřeba zásadně zvýšit objem investic drobných investorů, a to ať už přímo nebo přes fondy, nebo i prostřednictvím penzijních fondů. Ten objem, který mají investovány evropské rodiny nebo evropští investoři, malý, střední, větší do trhu, přímo do evropských firm, je mnohem menší než ve Spojených státech. A je to jeden z hlavních problémů. Je potřeba odstranit různé bariéry při nabízení investičních produktů. Dokonce tam je nějaká věc, kterou možná ne všichni uslyší rádi, ale byla obrovská debata o neadekvátním prodeji instrumentů, to znamená o preferování prodeji těch instrumentů, na které ty prodejci více vydělají, než takové produkty, které jsou vhodné pro jednotlivé investory. Tady byl obrovský tlak na to, aby se zde udělalo hodně práce. Odstranit zbylé přeshraniční bariéry je zcela, jako říkáme jednak, že je potřeba vytvořit klastry fungujících regionálních nebo domácích trhů, domácí ekosystémy, ale jak jen to půjde, ty trhy sjednocovat možná na bázi regulace nejdříve a teprve potom na bázi dozoru a technologický. Já vždycky dostávám otázky, kdy se spojíme s nějakou další burzou, kdy prostě proč se ty burzy více nemeržujou, ale já bych daleko byl radši, kdyby vznikl evropský GAP, třeba evropské účetnictví. To je potřeba zmeržovat jako první, až teprve potom se zmeržují ty technologie nad tím. Obrovský tlak z Evropské komise pro cenné papíry na to, aby se zmeržovaly všechny dozory, ale jako ve chvíli, když nejsou zmeržovaný ty pravidla, tak meržovat ty dozory samozřejmě bude kontraproduktivní. Je důležitý co nejvíce sjednotit pravidla. Ku příkladu, a paní ministrině, že odbornice na daně, tak ku příkladu nestejné režimy srážkových daní v různých zemích Evropské unie, obrovský přeshraniční problém při investování a repatriaci dividend, vykonávání hlasovacích práv, rozdíly v insolvenčních procesech, a takhle bych mohl pokračovat dlouho. Na co se bohužel nedostalo? Nedostalo se třeba na ten můj oblíbený EU GAP, nebo na jednotné účetní standardy, kde prostě byla jasná odpověď, že se to zkoušelo již několikrát a že to pravděpodobně
musí přijít prostě odinat, musí to přijít od nějaké silné země, od nějakého silného vůdce, který bouchne do stolu a řekne, pojďme to udělat v dalším období, v dalším období parlamentu evropského, protože jako technické opatření sjednotit účetní standardy v Evropské unii se bude problematické a bude to narážet na obrovský odpor různých poradců, lidí, kteří jsou prostě líní změnit svůj způsob fungování. Nedostalo se ani na problematiku country classification a indexů, k tomu se dostanu na dalším slajdu, což je ten poslední. A v první řadě bych chtěl na tomhle slajdu, když tady se zase vracím zpátky do českého kapitálového trhu, poděkovat za tu práci, která byla udělána na ministerstvu financí. My velmi podporujeme ten účet dlouhodobých investic. Tady bych si dovolil takovou poznámku k té poslední informaci, že někteří reprezentanti jiných politických stran se obávají, že to bude pro bohaté. Já si myslím, že to tak není. Tady byl prezentován příklad, kde je jasné, že to je pro střední třídu a pro miliony lidí v České republice. Ale i kdyby to bylo po bohatý, tak je přece fajn, když bohatý prostřednictvím tohohle toho účtu by zainvestovali do českých firm a ty mohli dál růst a zvyšovat zaměstnanost. Takže ta logika, nebudeme nikomu bohatšímu usnadňovat jeho investování do českých firm, je naprosto zvrácená. Teď naopak, ať ty bohatí teda ty peníze dají tady na tu burzu. Ať jsou prostě proinvestovány v České republice, teď je to fajn, ale jak říkám, primárně s tím souhlasím, že to není pro bohaté, ale i kdyby bylo. My máme poslední dobou pár snah, které jste si možná všimli, co se týče těch malých a středních firm, rozjeli jsme intenzivně trh Start, už na trhu Start za rok a půl, nebo za dva roky vlastně máme 6 firm, které získaly kapitál od desítek investorů. Momentálně probíhá velmi úspěšný úpis 7. emise. Během podzima předpokládám, že bude mít další emise. Tržní kapitalizaci celého trhu už máme 2,7 miliardy, miliardy korun, což je mnohem víc, než jsme touto dobou očekávali. Takže bych řekl, že tady se snažíme, jde to, ale dře to trošičku, ale myslím si, že už jsme ten horizont, kdy ten trh prostě bude životaschopný, překročili. A jsme rádi, že české firmy využívají kapitálový trh k tomu, aby získávali kapitál. My jako burza jsme ještě rozjeli jako jednu další iniciativu. Po MiFIDu dvojce se výrazně snížila dostupnost analýz jednotlivých firm a proto jsme si interně vytvořili fond na sponzorování analýz tam, kde trh jednotlivé firmy nepokrývá. A úplně poslední bod, který považuji za strašně důležitý a chtěl bych zahájit debatu s ministerstvem financí, protože tady je potřeba i určitý politický tlak, je country classification. Ohromné množství peněz, řekl bych, většina peněz v nynější době ve světě je manažována přes pasivní indexy nebo přes pasivní fondy a tam hrajou strašně důležitou roli 4 světový, takový kvadropol se dá říct, dodavatele indexů. Všechny tyhle ty 4 firmy český trh klasifikují jako emerging market, nebo podle toho, jakou mají terminologii, a tudíž jako něco, co není součástí Evropy. Tohle je absurdní a myslím si, že teď je ideální šance s tím něco udělat ve chvíli, kdy se začíná v Evropě velice intenzivně mluvit o ESG indexech, environmental sustainability, governance indexy zaměřené. Teď nechci zabředávat do tom, proč tyhle ty indexy, jak mají vypadat a jak to bude, jo? Ale tyhle ty indexy máme silný pocit, že musí být jednotné. Nesmí se vznikat ESG indexy západní Evropa, ESG indexy střední Evropa. A tady bychom chtěli s ministerstvem diskutovat o nějakém politickém tlaku i v rámci Evropské unie, co Evropská unie asi silně vyjádří, že Evropa je v tomto jednotná. Díky moc. Tak jo, moc děkuju. Já jenom ještě z organizačních hlediska rádi bychom od 10 do 10.15 prioritně poskytli prostor pro dotazy novinářů. Takže bych další speakery poprosil, jestli by se vlezli do 5 minut, aby jsme to stihli. A jinak máte možnost, tady je odkaz na Slido, tam je odkaz na Wi-Fi, můžete si stáhnout Slido, jestli nemáte. Můžete klást mezi čase dotazy a
potom po dotazech novinářů bude potom prostor i pro ostatní jakoby klást dotazy na mikrofon. A padlo tady už několikrát název účet dlouhodobých investic, takže bych poprosil pana náměstka Koubu, jestli by nám k tomu něco řekl, protože i když je tam novela zákona o podnikání na kapitálovém trhu, tak primárně ta úprava to už jsou dlouhodobých investic je v daňovém zákoně. Tak děkuji za slovo. Já se pokusím tedy velmi stručně představit ten koncept toho daňového řešení. Jak už tady padlo, dnes už existuje podpora spoření na stáří. De facto ten koncept té podpory v daní z příjmu je založen na dvou prvcích, a to je osvobození příspěvku, které dává zaměstnavatel zaměstnanci právě na to spoření na stáří, a potom odpočet od základu daně, což je na příspěvky, které si zaměstnanec, případně i jakákoliv jiná osoba odlišná od zaměstnance, může to být klidně člověk, který má jenom příjmy z nájmu, nebo podnikatel, odkládá vlastně sám ze svých prostředků na ten produkt spoření na stáří, kterým může být v dnešní době penzijní připojištění, životní pojištění. Ten koncept nebo ten smysl té daňové úpravy je založen na tom, právě na odložení té spotřeby. Té jakoby odbornější hantýrce se hovoří o té podmínce 2x60, což znamená, že ty peníze musí být odloženy jakoby do 60. roku věku nejméně a nejméně 60 měsíců. To znamená nejméně 5 let a můžou být vybraný nejdříve v 60. roce života. To je vlastně cíl toho daňového řešení. Pokud si ten člověk vybere tyhle prostředky dříve, tak musí ty daňové podpory vrátit, což je vlastně ten základní jakoby motiv pro to, aby to ten člověk v zásadě nedělal, když už je prostředků, tam má více. Tak, teď se dostávám k tomu účtu dlouhodobých investic. Jak jsem řekl, dneska si ten zaměstnanec může nechat od zaměstnavatele dát až 50 tisíc korun ročně, což je něco přes 2 tisíce měsíčně, když to takhle přepočtu, a má tyhle příjmy osvobozený. Může to dát na ty dva libovolné produkty, životní pojištění a penzijní připojištění. K těmhle produktům se vlastně připojí ještě ten třetí produkt, což je to ten účet dlouhodobých investic, to znamená vlastně ta paleta se pro ty lidi tady v tom ohledu rozšíří. Druhá ta podpora, ten odpočet, tak tam jsou separátní limity, buď 24 tisíc na životní pojištění, nebo 24 tisíc na penzijní připojištění, tedy pardon, ne nebo, ale a. To znamená, ten subjekt, aby vyčerpal těch 48 tisíc, musí mít založený vlastně oba dva ty produkty a na každý dostane úlevu až 2 tisíce. Tady ta podmínka se transformuje, ten limit se slučuje, to znamená, nově je tam limit, který je společný pro všechny ty tři produkty, to znamená pro ty dva stávající penzijní připojištění, životní pojištění a nově ten účet dlouhodobých investic, to znamená, ten člověk ty 4 tisíce, které si mohl vlastně dneska odečíst těch daní, tak si může odečíst a může si vybrat z té palety vlastně širší množinu. Z hlediska toho daňového nebo z té daňové teorie, tak určitě tohle je pozitivní trend, protože nevážeme ty podpory selektivně jenom na dva produkty, rozšiřujeme tu škálu. Má to určitě asi i pozitivní vliv na tu konkurenci mezi těmi produkty, to znamená, ti jednotliví poskytovatelé se budou více snažit být atraktivní, protože ta konkurence tam naroste. Takže to jsou asi ty východiska toho daňového řešení, které jsou tam uvedené. Určitě to přispěje i ke srovnání těch jako produktů mezi sebou a říkám, z hlediska toho daňového řešení jsou klíčové ty podmínky 2x60, to znamená, směřuje to na to odložení spotřeby prostě do toho pozdního věku toho života. Poslední doplněk je, co se stane po tom 60. roku života. Tam si ten člověk ty peníze může vybrat, je tam více možností a preferovaná i daňově je možnost, že si to rozloží ten výběr do konce svého života, anebo nejméně do 10 let. A tam je úplně ten nejpříznivější daňový režim s plným osvobozením výplaty těchto produktů. A toliko stručně asi za mě, samozřejmě případné otázky nebo podrobnosti, tak si myslím, že se vyřeší otázka. Děkuji za pozornost. Moc děkuji, tak tím jsme získali nějaký čas. Tak já bych teďka poprosil Janu Brodány za Asociaci pro kapitálový trh. Tak já zkusím být taky stručná. Dobrý den, dámy a pánové. Děkuji za slovo. V první řadě bych ráda zdůraznila, že i když nějaké jedno opatření nezpůsobí to, že teď tady ten kapitálový trh hrozně nakopneme, tak v každém případě je to toho velmi důležitý signál pro rozvoj našeho trhu. Je důležité zmínit, že když jsme tuto aktivitu iniciovali několik let zpátky, tak
ty očekávání byly různá. Někdo neočekával vůbec nic, někdo očekával obrovskou transformaci trhu. Já jsem ráda, že jsme se sešli nad právě tímto návrhem a věřím, že to je východisko pro další koncepce v příštích letech. A když bych měla přejít k definici kapitálového trhu, tak jsem si připravila několik čísel velmi stručně. Když se podíváte na celkový investiční sektor v České republice, tak jenom z pohledu asset managementu se dostáváme na výši 1,5 bilionu korun, co znamená, že jsme zhruba na výši výdajů státního rozpočtu za rok 2019. Z toho jenom 739 miliard jsou investiční fondy. To jenom pro úvod pro perspektivu, kde se pohybujeme, když mluvíme o kapitálovém trhu. Samozřejmě jsou i jiné části, ale abychom viděli zhruba tu celkovou výši a objem prostředků, o kterých se bavíme. Když se podíváme na domácnosti nebo na strukturu jejich úspor, tak jsem využila graf ministerstva financí, aby bylo vidět jeden jednoznačný trend, a to poptávka po investicích roste. Myslím si, že je to vidět částečně i na penzijních fondech, ale obzvláště o investičních fondů, které svým objemem rostou nejdynamičtěji z pohledu investičních instrumentů. K samotné koncepci, proč vůbec nějaká koncepce by tady měla být a proč vůbec bychom se o ní měli bavit, tak myslím si, že je jednoznačné, že finanční trh hraje klíčovou roli pro fungování ekonomiky, a to obzvláště v době jakékoliv krize. Je důležité si říct, že prostřednictvím finančního trhu lze prostředky směrovat tím směrem, o kterém se domníváme, že bude tu reálnou ekonomiku posouvat dále. A aby ministerstvo financí, vláda a vůbec všichni občané mohli využívat tento prostředek, tak ten prostředek by měl fungovat dobře. To efektivní nastavení kapitálového trhu nebo finančního trhu je nesmírně důležité pro to, aby tu svou funkci plnil. Co tomu pomáhá? Pomáhá tomu rozhodně dobrá regulace. Ostatně o tom mluví i Capital Markets Union, která říká, že regulace by měla být kvalitní a hlavně bychom se měli soustředit na to, aby ta regulace, kterou vytváříme u nás, byla pokud možno lepší než v ostatních evropských zemích, pokud ne, alespoň stejně dobrá. Otázka gold platingu je významná i v jiných jurisdikcích a myslím si, že tohle to je zrovna věc, na kterou bychom si měli dávat pozor a měli bychom se soustředovat na to, aby ta regulace byla opravdu dobrá. To neznamená příliš liberální, ale aby řešila ty problémy, které jsou skutečně velké, problematické, a zároveň aby umožňovala dobré fungování jednotlivých subjektů. Myslí globálně, jedné lokálně, se teď trošku svezu na zelené vlně, ale ten princip je jasný. Na všech možných datech je vidět, že lidé čím dál preferují lokální řešení. Ať už se jedná o potraviny nebo o investiční instrumenty. I u investičních fondů vidíme, že proporce, kdy se více investuje do domácích fondů než do zahraničních, tak neustále narůstá. Takže ta lokálnost je důležitá. Ta lokálnost je důležitá zejména z pohledu konkurenceschopnosti České republiky. A jak už Petr zmiňoval, iniciativa Capital Markets Union je ostatně postavena na myšlence rozvoj jednotlivých trhů ve prospěch evropského trhu, případně stanovení společných evropských řešení. Ale pokud se o ten náš trh nepostaráme my, tak to nikdo jiný za nás neudělá. Teď by se mi hodil ještě graf investic, nebo jakým způsobem je financován státní dluh. A kdybyste se vlastně podívali na rozložení jednotlivých investic, tak byste viděli, že většina je prostřednictvím lokálních subjektů, to znamená umístění na našem trhu. Proto je důležité, abychom je skutečně udržovali. A to, že roste poptávka domácnosti po individuálním zajištění na stáří, to si myslím, že je vidět jak u růstu poptávky po penzijních fondech, tak na růstu poptávky po investičních fondech my stále vidíme, že ten primární produkt fondový nebo investičních fondů pro zajištění na stáří alias pravidelné investice, tak neustále roste. Jak průměrná úložka, tak počet lidí, kteří takto investují, tak i objem majetku. K samotnému účtu dlouhodobých investic, ono tady zazněla nějaká jeho definice.
Já jsem shrnula některé věci, u kterých jsme vycházeli, u kterých si myslíme, proč by takovýto produkt měl být v České republice dostupný. Od bezpečnosti a lokálnosti, to znamená velmi silná regulace a zároveň dohled Národní banky nad tím, nad subjekty, které toto poskytují. To je velmi důležitá věc. V momentě, kdyby tady byly, vymyslím si, zahraniční subjekty nebo zahraniční produkty, které by tady byly jenom nabízené, tak ztratíme ten vhled na to, jakým způsobem je s prostředky domácnosti směřujícími k zajištění na stáří nakládáno. Takže ta bezpečnost a lokálnost je z tohoto pohledu důležitá. Daňová odečitelnost a neutralita, to už jsme si řekli, jedná se v podstatě jenom o rozšíření možností, různorodost a variabilita, to, co je důležité, a proč, jak tady bylo zmíněno, se nejedná o produkty jenom pro bohaté, tak ono, pokud někdo má zájem a chce si spořit na stáří jenom tak, že si uloží prostředky na bankovním účtu, tak i tady to jde, i tady to se nabízí. Nemusí to být někdo, kdo zrovna se velmi orientuje v akcích, i když, řekněme si rovnou, ty investice na to stáří, k tomu se spí, dřív nebo později vlastně každý musí dostat, když se podíváme na inflaci. Různorodost a variabilita. I to, že se zle rozhodnout a lze změnit to, do čeho se investují prostřednictvím takového účtu, je velmi pozitivní. A dlouhodobost a flexibilita, tam jde skutečně o to, aby ty prostředky byly určeny na stáří. To znamená dlouhodobé. Ostatně i Capital Markets Union je soustředěno na dlouhodobé investice, ne na nějaké krátkodobé spekulování. Tohle to všechno tento produkt nabízí. Kdybych měla stručně zhrnout, o co se jedná, tak bych využila jednoho článku, který jsem nedávno našla. Já to měla taky nějakou citací a já jsem viděla článek, který zněl nějak obdobně jako jak spořit na stáří. Schillerová nabízí akcie. Nepamatuju si přesně, kde to bylo, někde vlevo dole si myslím, že jsem to viděla. A kdybych měla upřesnit tady ten titulek, aby odpovědala realitě, tak bych jej parafrázovala, jak spořit na stáří, Schillerová nabízí různé možnosti. Já vím, že to je nuda, ale možná ta penzijní reforma nebo penzijní otázky by měly být trošku nuda. Děkuji za pozornost. Tak děkuji a teďka bych poprosil paní náměstkyni Dupákovou, která by nám řekla něco víc o obsahu té novely, kterou schválila vláda. Děkuji, dobrý den všem. Jak již zmínila paní ministryně, stěžejním opatřením vycházejícím z té připravované novely je zavedení účtu dlouhodobých investic. Ráda bych zmínila další důležitá opatření, kterým mimo jiné je opatření proti podvodným dluhopisům, které v poslední době představují poměrně značný problém. Drobní investoři, kteří s investicemi do dluhopisu nemají větší zkušenosti, nejsou schopni vyhodnotit rizika a důvěřují slibovaným výnosům, které jsou mnohdy nereálné. Návrh zákona tento problém řeší tím, že rozšiřuje emisní podmínky o údaje o emitentovi, aby investor měl možnost posoudit rizikovost nejen celé emise, ale i emitenta jako takového. Tato nová povinnost se týká emisních podmínek dluhopisů bez prospektu. Zjednodušeně řečeno platí, že prospekt je vyhotovován v případě emise nad 1 milion korun. Do 1 milionu korun se jedná o takzvané podlimitní dluhopisy, které nejsou v současné době dohlíženy Českou národní bankou a v této sféře obchodování dochází nejvíce k emisím zmíněných podvodných dluhopisů. Proto nově navrhujeme, jak je obsaženo v této novele, aby osoby, které nabízejí tyto dluhopisy, publikovaly na svých webových stránkách rozšířené emisní podmínky, obsahující nově i informace o emitentovi, například dobu trvání jeho činnosti, jeho podnikatelské zaměření nebo odkaz na poslední dvě účetní závěrky. Tyto informace by měly investorům pomoci odhalit rizikovost dané investice. Ve vztahu k této povinnosti bude nově touto novelou zaveden dohled České národní banky, včetně možnosti pro dohledový orgán uložit sankci.
Tento návrh není návrhem jediný, který má obchodování s podvodnými dluhopisy znesnadnit. Již v minulosti jsme přijali, Ministerstvo financí přijalo řadu dalších opatření. Například od ledna 2018 nemohou investiční zprostředkovatelé nabízet dluhopisy bez prospektu schváleného Českou národní bankou. V rámci minulé novely byla rovněž zavedena povinnost mít i pro listinné dluhopisy přiděleno mezinárodní identifikační číslo cenného papíru, tedy takzvaný ten ISIN, která opravdu tato povinnost má přispět ke zvýšení transparentnosti té dané emise. Ministerstvo financí rovněž v dubnu 2019 publikovalo tzv. Scorecard korporátních dluhopisů, což je jakési vodítko, které má investorům umožnit lépe posoudit riziko, že emitent nebude schopen dluhopisy splácet, a to na základě posouzení údajů z posledních účetních závěrek. A scorecardu těchto dluhopisů se ještě dneska v prezentacích dotkneme blíže. Posouzení rizika spojeného s dluhopisy samozřejmě ale leží na tom daném investorovi. Z tohoto důvodu považujeme za důležitou i otázku finančního vzdělávání a toto opatření nelegislativní povahy rovněž řeší zmiňovaná koncepce pro rozvoj kapitálového trhu. Dále mi dovolte vás stručně seznámit s dalšími změnami předmětné novely. Takovou další významnější změnou je zavedení alternativního účastnického fondu, který má být, jak už z jeho názvu plyne, určitou alternativou k již existujícím dynamickým fondům. U tohoto typu fondu má být poplatková politika i investiční strategie nastavená volněji, aby bylo penzijním společnostem umožněno investovat dynamičtěji a nabídnout účastníkům v dlouhodobé perspektivě možné vyšší zhodnocení, byť za cenu vyšší rizikovosti dané investice. Další opatření novely se týkají povinného používání XML formátu, jsou změny v otázce nabízení státních dluhopisů, samozřejmě po dohodě mezi Ministerstvem financí a Českou národní bankou a další. Já teda vzhledem k tomu, že nás asi už tíží čas, aby jsme se dostali i na dotazy novinářů, předám slovo dalším řečníkům. Děkuji. Já bych teď poprosil o slovo paní Pickovou za Asociaci Venture Capitalu a Private Equity. Dámy a pánové, naše asociace zastupuje fondy Private Equity a Venture Capitalu, to znamená fondy, které investují dlouhodobě do jednak inovativních, zajímavých firem, především v České republice i v regionu střední východní Evropy, a dále do technologických firem, investují svůj venture capital takzvaný, a podporují tedy další dynamický rozvoj české ekonomiky. Investory tady do těch fondů jsou jednak instituce, jednak movití jednotlivci. Naším cílem je, aby se ten podíl institucionálních investorů, zejména ze strany penzijních fondů, dlouhodobě zvýšil. To je vlastně několikaleté úsilí asociace při komunikaci s Ministerstvem financí. V rámci starých zemí, takzvaných Evropské unie, jsou penzijní fondy dlouhodobě naprosto zásadním investorem do private equity. V České republice je to naprosté minimum. Ta bariéra je v podstatě, nebo dosud je regulatorní, kdy penzijní fondy v podstatě odrazuje od toho investování dvojí poplatková povinnost, která by díky navrhované legislativě, kterou zde připravil tým Ministerstva financí, která by měla zmizet a být pouze na jedné úrovni. Takže my doufáme, že do budoucna by i díky tomu, že se zde otvírá možnost alternativních penzijních fondů, jak zde bylo zmíněno, takže ta míra investic penzijních fondů do private equity se zvýší a tím se zvýší možnost občanů podílet se nebo mít ty peníze investovány dlouhodobě i v nějakých rizikovějších oblastech, než tomu bylo dosud. Já zde nebudu detailně asi rozebírat, co všechno v té úpravě je, co jsme se snažili podpořit. Naším cílem by bylo do budoucna pouze zjednodušit ještě možnost venture kapitálových fondů,
tím, že by se zavedla jednodušší forma akciové společnosti, to zde nebylo zmíněno, uvádělo se to v koncepci kapitálového trhu, my to považujeme za užitečnou věc do budoucna, ale v tuto chvíli to v navrhované legislativě není. Myslíme si, že by se to mohlo objevit později. Každopádně, pokud bych shrnula, tak nemůžeme očekávat, že ta opatření, která zde Ministerstvo financí několik let vytvářelo a za co opravdu velmi děkuji týmu Aleše Králíka, tak je to běh na dlouhou trať a je to i o tom, že to uvažování musí změnit nejen občané, ale i to, co vidíme třeba v našem oboru, i například penzijní fondy, aby se začal ten trh trošku více hýbat. Takže děkuji. Předám slovo dál. Děkuji, tak já předám slovo sobě teď. Tady jsme se snažili teda o nějaký takový ucelený celek, který se týkal té novely, ale bylo zmíněný už před řečníky, že ta koncepce kapitálového trhu obsahuje řadu opatření, mám ten přehled kompletně tady, s tím, že některá z nich jsou nelegislativní povahy. Možná i na tom slajdu, jak jsem ukazoval tu časovou posloupnost od toho roku 2015, kdy jsme na tom začali dělat v zásadě stejný rok, jako Evropská unie začala pracovat na unii kapitálových trhů, tak my jsme začali dělat simultánně koncepci. Tak dneska máme teda 2020 a máme teda koncepci schválenou vládou a máme návrh zákona schválený vládou. Nicméně, než projdeme celým legislativním procesem, tak očekávaná účinnost té novely je 1. ledna 2022. Takže v zásadě už ke konci té pětiletky, kterou jsme si dali do názvu 2019 až 2023, takže budeme asi muset začít potom pracovat na koncepci 2.0, která zhodnotí, jakým způsobem se nám podařilo to zrealizovat. Nicméně účet dlouhodobých investic v reálu uvidíme až po tom 1. lednu 2022, kdežto řada z těch věcí, které jsou nelegislativní povahy, je vidět i dříve. S tím, že já jsem pozval dva zástupce právě za ty nelegislativní opatření, jednak paní Zahálkovou, která bude mluvit o Corporate Governance Scorecard, což bylo jedno doporučení Světové banky a je to i v té koncepci, a pan Hlavenka za Českou Business Angels Asociace, která také vznikla letos, nebo myslím ke konci minulého roku a začíná teda působit v České republice, takže aby nám něco řekli o těch svých iniciativách. Kromě toho byl zmíněný ten scorecard korporátních dluhopisů, který si tady můžete nabídnout, ke kterému jsme teďka v lednu ještě uveřejňovali orientaci ve finančních výkazech, která umožňuje lépe číst účetní závěrky českých firem. A připravili jsme i kalkulačku Excelovou, kde lze z těch účetních závěrek doplnit příslušné údaje a vyjde vlastně to skóre podle toho scorecardu. Kromě toho dlouhodobě spolupracujeme s Evropskou komisí v rámci programu na podporu strukturálních reforem, díky čemuž jsme tady měli několikrát Světovou banku. Poslední teda bylo spolupráce se společnostmi EY a Fleischmann Hillard, kteří vyhráli teďka nový tender a připravujeme s nimi nové webové stránky Kapitálový průvodce, kde by měly být i rozhovory s emitenty různých kategorií, akciový, dluhopisový, podle velikostí. Je to teda primárně zaměřené na malé a střední podniky, protože u velkých podniků vidíme, že se umí financovat přes kapitálový trh, proto chceme primárně v tomto vzdělávat ty malé a střední podniky. Další potom máme některé jako rozpracované projekty, což je teda jednak ten kapitálový průvodce, a poté diagram cesty investora, který zatím interně diskutujeme, ale rádi bychom ho dali v brzké době k veřejné konzultaci.
kde se nám podle mě povedl docela jako hezký vtípek tady s tím fotbalovým hřištěm, protože jsme vycházeli z toho, že fotbalu Češi rozumí. Takže když jim tam ukážeme, které v tom jejich složení portfolia, co jsou útočníci, co jsou záložníci, kdo je brankář a kdo jsou obránci, tak jim to lépe umožní jako porozumět tomu kapitálovému trhu a vůbec tomu, jakým způsobem strukturovat ty své investice. Jo, jako hrát jenom s brankářem asi není úplně super. Takže já bych s dovolením teďka předal slovo paní Zahálkové, kdyby nám něco řekla k tomu Corporate Governance Scorecard, který připravili. Děkuji. Dobrý den, dámy a pánové, já děkuji za pozvání. Já vím, že nás čas tlačí, nicméně já jsem velmi ráda, že jsme byli přizváni vůbec do tohoto projektu, protože celá problematika Corporate Governance v České republice je taková trochu nechtěná princezna. Nicméně důvodem, proč jsem vlastně tady, já zastupuji Czech Institute of Directors. My nejsme institut, který sdružuje ředitele, ale sdružujeme všechny členy představenstvech dozorčích, správních rad, to znamená všechny lidi, kteří mohou ovlivnit úroveň správy a řízení společností. Tak jako tady pan Koblic v začátku řekl, že vlastně dvě tiskové konference na ministerstvu financí na toto téma je skvělý počin, tak já si troufnu říct, že vůbec to, že se téma corporate governance dostalo do koncepce, vládní koncepce, je naprosto skvělý počin a já za to moc děkuji, protože celý svět už dlouhodobě tímhletím směrem jednoznačně jde a Česká republika, musím říct, velmi pokulhávala, protože vůbec sledovat dodržování principů správy a řízení společností je naprostý základ pro zdravý kapitálový trh. Že kapitálový trh byl, jaký byl, to konec konců už tady zaznělo a já jsem moc ráda, že se vlastně v této problematice už něco děje a doufám, že všechny ty věci, které jste tady zmiňovali a rok 22 se ještě urychlí a bude to daleko rychlejší. Abych konkrétně mluvila k tomu vlastně projektu Corporate Governance Scorecard, je to vlastně poprvé, kdy se, jak jsem se zmínila, problematika Corporate Governance dostala do tohoto konceptu. Já myslím, že v tom oddělení Corporate Governance byly dvě věci. Jedna z nich byl vytvoření kodexu správy a řízení společností. Jak my trochu u nás v institutu říkáme, je to taková bible pro manažery, aby věděli vlastně, co to je vlastně dodržování těch principů Corporate Governance. A druhá věc bylo právě vytvoření Corporate Governance Scorecard. Scorecard je vlastně takové nefinanční měření vůbec správy a řízení společnosti. Scorecard má asi 11 kapitol a vlastně my se díváme na to, jak jsou dodržována práva akcionářů, jak je organizovaná valná hromada, jak se chová představenstvo, dozorčí rada, jak vypadá interní kontrolní systém. Prostě je tam 11 kategorií, které má asi dalších podkategorií, asi 150 otázek a opravdu velmi tvrdě měříme, jak je dodržována správa řízení společností. Vzhledem k tomu, že ta koncepce byla schválená v dubnu a my jsme tento Corporate Governance Scorecard vlastně na trh dali někdy, tuším, listopad, prosinec, jaro bylo takové, jaké bylo. Nicméně si troufnu říct, že už asi 4 společnosti jsou námi posouzené a změřené. Jsem moc ráda, že se k tomu velmi pozitivně staví právě státem vlastněné společnosti. To je zapotřebí zdůraznit, protože nechci říkat k našemu velkému překvapení, ale nejen jejich pozitivní přístup, ale ty výsledky zatím vypadají naprosto skvěle. Takže bych tady, já jsem slíbila, že budu trochu obhajovat společnosti, do kterých se strašně střílí, ale musím říct, že to, co zatím zjišťujeme, tak tyto společnosti jsou opravdu velmi dobře řízeny a spravovány. Možná nechám prostor, protože vím, že nás čas tlačí, potom k vašim dotazům a jsem připravená vám možná odpovědět ještě něco detailněji. Díky. Dobře, děkuji za stručnost a poprosím ještě pana Hlavenku, který nám řekne o asociaci českých Business Angels. Dobrý den, já se s dovolím postavím, ať je na mě líp vidět, pozornost ochabuje, takže trochu rozproudíme, poprosím o prezentaci. O andělském investování se ještě moc neví, je to takový relativně nový pojem, takže já si dovolím trošku osvěty, co ten angel vůbec znamená. Ten pojem jsme si nevymysleli my, ten přišel zvenku. Taková jednoduchá informace, jestli můžu další slide. Když v té kantině americké univerzity přišli takový ti dva rozjívení studenti za jedním pánem, chvilku mu něco vykládali do hlavy a on jim potom vytrhl z notisku papíru a napsal jim všechna $100,000, tak
To byl angel investor, ti pánové se jmenovali Serge Blin a Larry Page a ta firma se jmenuje Google. Kdyby to možná nedal, tak ta firma neexistuje. To znamená, dneska máme rychlou dobu, ta nutí ty firmy rychle k cíli směřovat k cíli. Prostě není čas 30 let budovat firmu, kdyby dneska to váš Baťa přišel, tak přijde za angel investorem, protože potřebuje to zrychlit. Jo. Ta doba se extrémně urychluje. Začínající firmy s ambicemi se neobejdou bez kapitálu. Pro institucionální investory jsou neatraktivní. Jo. Jsou prostě příliš malí, ani private equity, milion korun je příliš málo. Prostě. To je ta první fáze. Tam jim vlastně nikdo jiný nedá ty peníze než ten anděl. Proto asi to slovo se takhle jmenuje, že to je taková ta spása z nebes. Ten angel investor je v podstatě typicky, ono se tomu na západě říká wealthy individual, jo? Tak já nevím, jak to přeloží český bohatý jednotlivec. Důležitý je, má zkušenosti s podnikáním. On je v té první linii, on identifikuje ty příležitosti a z nich vybírá ty nejlepší, to znamená příležitost a lidi. Co to třeba znamená? Já dostávám ročně okolo 200 námětů, jo? Vyberu si 3. Jo? To znamená, to síto je vlastně jako obrovský. Ten anděl poskytuje smart money, jo? To znamená, poskytuje peníze, ne příliš velké, jo, řekněme, jako jednotky milionů je zhruba taková ta česká, nízký jednotky je taková ten český level, a vlastně svůj lidský zdroj, svoje podnikatelské zkušenosti. To je extrémně důležité v tom začátku života firmy. Pak už ten podnikatel nabere ty zkušenosti vlastní, pak už mu není potřeba tak moc radit. Musím další slide, děkuju. Co to znamená? Tohle je docela důležité, je to obrovský obor, jo, dneska. Jenom v USA ty anděle investují 25 miliard dolarů pochopitelně ročně do 70 tisíc firm. To je vlastně úplně neuvěřitelné číslo, z kterého potom vlastně, byť jich obrovské množství odpadne, se generuje vlastně podnikatelská základna. Ten počet investorů světově se odhaduje na 300 tisíc. U nás bych řekl, jsou nízký desítky. Chtělo by to aspoň nízký stovky, jo? Abychom vlastně mi promazávali ten trh, pak následuje venture kapitál, pak následuje případně burza, ta teda zatím moc likvidity nedává, ale to se snad zlepší časem, ale prostě my jsme na tom začátku. Ta obvyklá velikost té andělské investice je někde v jednotkách milionů, to už jsem říkal. Ten angel investing je mazací olej, bez kterého se ty startupy v začátku v podstatě neobejdou. Jo. Budovat to z vlastních peněz je extrémně prostě pomalé. Jo. On potřebuje prostě to raketové palivo. A není u nás. Vznikli jsme fakticky na začátku letošního roku, na konci předchozího. Zatím máme 7 členů, zastupujeme cca těch 30 business angels, což jsou teda privátně, primárně individuální, je tam nějaký skupinový členství. Hlavní cíl podporovat růst, etablování, povědomí, reputaci, angel investování u nás. Je to hodně nová věc. Další cíle nebudu je číst, umíte si to přečíst sami. To znamená kodex, pravidla hry, etické standardy, sdílení se státem, network, zastupování vůči veřejné sféře. My toho postatu až tak moc nechceme, ale někdy na ministerstvu přece jenom přijdeme otázka stock options, která u nás je nepodchycená. Je to jenom velmi důležitý pro jakoby motivační růst té firmy. Zatím se na to u nás moc nemyslelo, venku je to standardní věc. No a to je, myslím, všechno a to jsme my. Děkuji za pozornost. Moc děkuji. Já než předá slovo náš pan ředitel na případné dotazy, jak já se musím rozloučit, já jsem vázána dalším programem. Není to tak, že přichází dotazy, odchází ministr, ale zůstávají tady mý kolegové, kteří určitě se v té problematice orientují lépe než já, že je to jejich expertíza, dělají to roky a podíleli se vlastně na tvorbě celé koncepce. Takže já se velice omlouvám, děkuji vám za účast a věřím, že se dozvíte vše, co vás zajímá. Děkuji, naschranou. Moc děkujeme za účast. Tak čas se nám podařilo téměř dodržet, máme 4 minuty zpoždění, což je super v takovém počtu lidí. A rád bych teďka teda dal prostor novinářům, pokud by teda novináři chtěli klást nějaké dotazy, tady kolegyně budou chodit bez mikrofony, tak se případně přihlašte. Tak, Iva, to můžeš tam. Jo, pokud je ten dotaz adresný, tak uveďte třeba, od koho byste preferovala odpověď. Martina Sapková, Měsíčník bankovnictví, pravděpodobně na pana Koblice. Vy jste tady zmiňovala tu country klasifikaci v podstatě a
Mohl byste třeba přiblížit, jaký konkrétní kroky by mohla mohlo ministerstvo financí, popřípadě, já nevím, i Česká národní banka podniknout k tomu, aby jsme skutečně jako nebyli zařazeni mezi ty emerging markets, protože když jsem se na to třeba ptal, tak mě prostě bylo většinou odpovězeno, prostě tam jsme zařazeni a my s tím nic moc neuděláme. No, tak to je taková ta jednoduchá odpověď. Ono opravdu s tím jako něco udělat je strašně těžký, protože ty instituce jsou čtyři na světě, takové ty největší, co spravují ty největší indexy, podle kterých se investují největší objemy peněz. Oni jako na jednu stranu říkají, máme naprosto transparentní pravidla, které někde jsme zveřejnili, ty pravidla jsou takovýhle a takovýhle, a hodně často jsou to jako hard čísla, že tam je prostě nějaký objem nějaký velikosti, ale některé ty pravidla jsou soft. Tam ten trh prostě musí splňovat nějaké možnosti. Tady jde o to, aby se Česká republika třeba společně s dalšími středoevropskými zeměmi a snažila přes Evropskou komisi, kdy ta Evropská komise samozřejmě je už partnerem pro tyhle ty instituce. Ty jednotlivé země většinou moc ne, a tím méně burzy nebo subjekty typu asi ani AKAT. S vámi se moc ty firmy nebaví totiž, ty co dělají ty indexy. Ve chvíli, když samozřejmě si je tam předvolá Evropská komise, tak už to je trošku jiný příběh. A je to prostě tlak na to, aby... Já jsem s nima několik konfliktů, když jsem tohle řekl, tak aby přestali žít v 70. letech, 80. letech. Spousta z těch firm žije jakoby v komplexu toho, že jsou vlastně národní kapitálové trhy, které jsou izolované. Ty indexy vznikaly v 60. 70. letech a úplně ignorují, že tady je nějaká Evropská unie. De facto oni poměřují, jak veliké jsou domácí emise, třeba jeden z těch providerů, na domácích trzích. A jako... že by nějaký emitent, bytě domácí, plně domácí, byl obchodován na domácí burze, ale z nějakých důvodů, z historických důvodů, má třeba registraci v Holandsku, tak oni vůbec nevědí, co s tím. Protože takovouhle věc prostě v 70. letech nebylo. V 70. letech byli investoři rakouští, ty byli všichni jako registrovaní v Rakousku, a holandští, ty byli v Holandsku a tak dále. Ale teď prostě, jak emitent si může udělat emisi, kde chce, může být, co si je, to je Evropa. Takže jako spousta těch pravidel, z nich dýchají opravdu 60. 70. léta. A je to vytvoření tlaku, který bude trvat strašně dlouho, než přinese nějaký efekt. Ale právě nyní se diskutuje o nových indexech ESG. A teď vůbec nechci diskutovat o tom, jako, jestli to nějak podporuje, chceme, jak se v tom máme angažovat. Česká republika, předpokládám, že se v tom velmi angažuje, protože je to důležitý. Bude se rozdělovat spoustu peněz, jo, nebo rozdělovat. Pravděpodobně se bude, jaksi, podle těch nových ESG indexů přesouvat určitá část portfolií do takovýhle indexů nebo takovýhle portfolií investovaných podle těchto indexů. A tady je hrozně důležitý, aby rovnou od začátku nastala debata s těmi providery těch indexů a bylo jim řečeno, je to ESG index, který je projektem celé Evropské unie, EU 27, a my prostě nechceme vidět, aby tam bylo EU 16, jako starý země, A pak byl ESG Emerging Europe Index, a pak byl ESG Frontier Europe Index, a pak byl ESG Non-Classified Index, jo, kde bude země typu bohužel Slovensko, který není ani Frontier, protože to nesplňuje ani ty základní velikostní kritéria. V té chvíli prostě, kdyby se tohle stalo, tak firma, která je naprosto compliant se všemi drakonickými ESG, požadavky, které nepochybně vzniknou, prostě tam ta taxonomie se teď dělá, bude složitá, tak v České republice nebo v Maďarsku bude muset všechny tyhle ty taxonomie splnit, ale tu odměnu za to nedostane, protože drtivá většina peněz do evropských ESG indexů půjde přes indexy, kteří ignorují jiné země než Developed Europe. Takže budou obrovsky znevýhodněni. A tohle to je potřeba, aby jsme... ve všech středoevropských zemích, a my se o tom snažíme teď, děláme několik meetingů s burzami z ostatních středoevropských zemích, ale možná i na politické úrovni se prostě dohodnou mezi ministerstvami financí Polska, Maďarska, České republiky, Chorvatska, Slovinska, Rumunska, to jsou asi ty nejdůležitější, který se to týká. A prostě vytvoření tlaku, pojďme u těchto těch indexů prostě začít, jakože jsme jedna Evropa. Jako ta nynější situace je natolik stejně absurdní, jako kdyby byl index pro State of Ohio.
Ohio je docela velký, tak Montana řeknu. Montana by možná nebyla developed market v Americe, ale jakože to USA, tak USA samozřejmě dostatečně velké developed market je a firma z Montany si krásně šahne pro stejně velký peníze, zalistuje se někde na nějakým virtuální burze nebo na burze. To je celkem už teď jakoby jedno, ale prostě dostanou se jí ty peníze ty, co budou investovaný do USA ESG indexu třeba, nebo do USA indexu jako takovýho. Kdežto firmy ze Slovenska, ta prostě nejenom, že tam žádný teda nejsou, který by tam mohli být, ale i kdyby byli, tak se nedostanou do třeba Eurostoxx 500. Eurostoxx 500 je jsem teď teda už šel do konkrétního jména jednoho indexu, je prostě definovaný, že to je pouze developed Europe. Je to největší evropský index. Když nepočítám Eurostoxx 50, to je taky hodně používaný pro deriváty, ale a tam prostě z definice nejsou český, maďarský, polský firmy. Český tam byly dvě, pak tam jsme byli v indexu, pak tam jsme chvíli nebyli. Tam jsme, řekněme, na pomezí u této firmy, ale u některých jiných providerů jsme prostě za nepřekonatelnou bariérou. A jak nepřekonatelnou, vám to popíšu, některý těch index providerů bychom museli mít na trhu ještě asi tak tři emise velký jako ČES. To není o tom, že jako na startu zalistujeme 30 nových firm. To je úplný, tam je to prostě sci-fi, jo? My tam, pokud se ty kategorie nezmění, tak my tady můžeme mít HDP na osobu jako Švýcarsko, to perfektní fungující corporate governance, všechno bude fungovat, ale stále nebudeme v stejném indexu, jako bude Rakousko, protože ty tam historicky mají těch větších emitentů ještě z doby privatizací v 60. 70. let prostě více. Děkuji za obsáhlou odpověď. Já bych přece jenom ji doplnil z pohledu ministerstva. My jsme si dali do koncepce, že bychom chtěli být MSCI developed, což je trošku limitovaný tím tou velikostí emise. Navíc ta velikost emise se počítá jinak pro developed a jinak pro emerging, takže by nám ještě potom některé větší firmy spadly jakoby do menších. Ale tam prostě ty velké emitenty my nemáme kde vzít. Jo? My z hlediska státu už jsme zprivatizovali, co jsme mohli, takže tam asi moc z toho očekávat nelze. Velké firmy jsou většinou ve vlastnictví jednoho akcionáře, takže ty tam asi taky nebudou úplně chtít jít, třeba jako Škodovku bych tam třeba rád viděl. Takže spolíháme trošku na ty startupy, že nám tady vyrostou příběhy jako Kiwi a spol, si myslím, že jsou určitě dobrý, případně teďka ten E-man na startu, to jsou dobré věci, ale ten MSCI je pro nás jako hodně vzdálený. Nicméně trošku nás inspirovalo, že Polsko se dostalo ve FUCI do developed, trvalo jim to teda 7 let. Já jsem se díval, co nám tam, jaký tam byly problémy z hlediska České republiky, byly to teda repo operace, short selling, půjčování cenných papírů a podobně, kde si myslím, že ten projekt pražské burzy o vybudování vlastně centrální protistrany v Rakousku pro střední Evropu by určitě tohleto mohlo pomoct. Jenže když jsem tam minulý rok volal do FUCI někdy v září a ptal jsem se, jako jestli by nás nemohli přehodnotit, že třeba za těch 7 let bychom to taky mohli dostat, tak říkali, že budou měnit metodologii a že v lednu se mi ozvou. No, tak od ledna jsem to teda neřešil, tak to začnu zase řešit. A uvidíme, třeba v tom FUCI by se tam to mohlo podařit v nějaký výhledový době toho dosáhnout. Já nechci rozbíjet jednotlivý je to FUCI, ty firmy jsou MSCI, FUCI, Stoxx a S&P. Jo, už snadno vidíte, že jenom jediná je vlastně uvnitř Evropské unie, jo, takže ten tlak je jako se obtížně na ně vytváří jako z rámce Evropské unie, ale oni prostě mají jako dobrý vysvětlovací schopnosti, mají dobrý právníky, říkají, my všechno splňujeme, vám taky řekli, my budeme přehodnocovat takhle. Je to na prostě strašně dlouho a to přehodnocení třeba probíhá jednou za rok a ku příkladu tahle firma nám vytýká, že v České republice nefunguje short selling. Pominuli to, že některé evropské země zakázaly short selling a to jim jako nevadí. Jo. Ale v České republice zakázaný není, akorát, že prostě short selling jako technicky funguje. My máme všechny předpoklady, aby fungoval. My máme lending pool, akorát, že prostě nikdo to nedělá momentálně. A oni prostě odškrtnou, nefunguje. Jo. Takže jako jsou to mnohdy zkratkovitý, prostě ten pohled, že si někdo jako na Trafalgar Square veme štafle a dívá se do České republiky, jestli je short selling a jestli je v Maďarsku, jestli je, jo, to posuzování je strašně kostrbatý, je výborný, že vám aspoň ten telefon zvednou. A to jste jediný teda, jo. U ministerstvu financí aspoň ten telefon zvednou, slíbej mail, ale neodpověděj. Ale jako u komerčních institucí je to téměř mission impossible, jo. A
právě si myslím, že ten tlak těch středoevropských zemí na této problematice, Poláci by byli rádi, kdyby jsme tam byli i my Maďaři, jsem přesvědčený, oni to neberou jako konkurenční jako situaci, protože oni tam budou 0,8% a my tam budeme teoreticky 0,2%, jo, jim je to úplně jedno, ať tam je víc těch zemí, ať sem jezdí prostě víc analytiků, víc investorů, takže do tohohle by ty středoevropské země, speciálně Vyšehrádský, teda bohužel s problémem Slovenska, který ten kapitálový trh skoro vlastně vůbec nemá, mohli tím soustředěným tlakem jako něčeho dosáhnout. Jo, určitě. Já bych jenom chtěl říct, že pro nás je to spíš jako prestižní záležitost, protože ty data, jak u Rumunska, tak u Polska, který upgradeovali, ukazují, že spíš jako dojde k poklesu toho objemu těch investovaných prostředků. Jo? Ale z mého pohledu je lepší jako v těch indexech konkurovat Německu a Francii než Číně, jo? Která je 90% toho emerging market indexu. Ten pokles, jako dřív to takhle určitě bylo, teď možná bych o tom pochybil, to je jedno, to je složitá otázka. Ale u toho ESG souhlasím, tam poteče hodně peněz. Já bych ještě nechal nějaké dotazy novinářům, jestli se někdo má zájem, můžete přihlásit. Případně máme tady teda dotazy od slajda, pokud by novináři neměli zájem, tak bych asi nechal otevřeno pro všechny. Tak jestli chce někdo doložit dotaz na mikrofon, pokud ne, tak bych zkusil projet ty dotazy, které máme tady přes slajdo. Každý dotaz má jeden hlas, takže to bude spravedlivý a jel bych to asi po pořadě. Takže zatím nevidím žádný hlásící se ruky, ale klidně se hlaste, máme ještě 15 minut. Jak bude kontrolována kvalita aktiv, do kterých budou lidé investovat na stáří, aby o své prostředky nepřišli v rámci obecného rizika investic na kapitálovém trhu? Tak já si dovolím odpovědět, ten účet dlouhodobých investic počítáme z hlediska subjektů, které ho budou poskytovat, že to budou banky, obchodníci s cennými papíry a investiční společnosti. Z hlediska produktů, kterých se bude týkat, tak by to měly být z mého pohledu primárně termínované vklady, podílové fondy a potom nějaké akcie, dluhopisy v rámci buď individuálního portfolio managementu nebo v rámci provádění pokynů. S tím, že všechny tyto subjekty mají povinnost odborné péče, to je povinnost jednat v nejlepším zájmu zákazníka a je tam veškerá ta existující regulace. Docházelo trošičku k diskuzím nebo k nejasnostem, tak to bych rád uvedl na pravou míru, jestli účet dlouhodobých investic je novým finančním produktem nebo není. Takže účet dlouhodobých investic je novým daňově podporovaným produktem na stáří, ale není novým finančním produktem. Je to označení pro už stávající finanční produkty, kdy v zásadě to, co ty firmy dělají dneska, budou dělat i nadále, budou tomu říkat účet dlouhodobých investic, když tam bude splněný pravidlo 60-60, tak tam bude daňová úleva. Nevím, jestli pan náměstek Kuba chce něco doplnit? Takhle, z pohledu toho daňového, tak tam tu kvalitu těch aktiv neřešíme, protože vlastně ten produkt, jak už tady padlo, je takový volnější, svobodnější, to znamená, ty lidi si tam ty položky můžou vlastně vyčlenovat z té své spotřeby, základ je motivace, aby si odkládali ty prostředky na spoření a stejně tak, jako dneska se vlastně neposuzuje kvalita třeba těch konkrétních životních pojistek, které často nebo v některých případech mohly být i nevýhodný a stejně měli tu daňovou podporu, tak tady se soustředíme na ten prvopočátek. Jo, ono je to jakoby dílem toho zodpovědnosti těch lidí, že se nechávají ta svoboda, ale hlavně je to i dílem té administrativy, protože správa té daně nebo toho odpočtu v případě, kdyby se per parte zhodnotila každá smlouva o životním pojištění, respektive každý aktivum, který si člověk nakupuje, by byla hodně problematičtější. Určitou cestou by bylo jakoby třeba omezit to investování třeba jenom do podílových fondů nebo do dluhopisů, ale to zase má za následek, že ten produkt je svazovaný a implikace je asi ta nižší výkonnost toho produktu pro některé ty investory, který by se rozhodli jiným způsobem. Takže to je asi jakoby to zdůvodnění, proč to jakoby takhle svazovaný není a říkám, klíčový pro nás je opravdu odložení toho spotřeby, na to se soustředí ten daňový odpočet i v zájmu té jednoduchosti, čo to je ten druhý aspekt. Já jenom doplním, že všechny ty produkty jsou nějakým způsobem regulované. To znamená, bude i nadále v rámci už dlouhodobých investic pokračovat jejich regulace. Ať už se jedná o účty nebo akcie, tak jsou tam různá omezení typu veřejně nabízené a podobně, tak, aby tam nebyly nabízené právě některé produkty, u kterých by šlo říct, že jsou podvodné a že se nám jich v poslední době vyskytuje.
Já bych chtěl říct, že určitě tam bude jakoby investiční dotazník, který zjistí zkušenosti a znalosti toho klienta, a pokud ten klient bude neskušený, tak by mu nemělo být dovoleno investovat do nějakých rizikovějších aktiv, tak jako je to dneska. Půjdeme na další dotaz. Jak motivujete ke zvýšení průměrné měsíční úložky 600 korun a zvýšení maximálního limitu pro odpočet daní není motivací pro ty, kteří ukládají 500 korun měsíčně? Já si myslím, pokud tady mluvíme o 500 korun měsíčně, asi se tím myslí penzijní fondy, neboli transformované účastnické, tak bych chtěl upřesnit, že to daňové zvýhodnění je až od té částky, na kterou není státní podpora, to znamená až od 1000 korun do 3000. Do 1000 korun je státní podpora, to budeme diskutovat možná i v rámci Komise pro spravedlivé důchody, jakým způsobem tu úložku zvýšit. Pokud se nemýlím, je teď asi 750 korun, ale chtěli bychom, budeme rádi, když bude vyšší. Co se týče jako penzijních fondů, tam ta daňová úleva aktuálně moc využívaná není. Myslím, že, co jsem viděl, nějaké čísla, asi 3% ze všech účastníků. Více je asi ta daňová úleva využívána u toho životního prostředí. Teda životního pojištění, pardon. A já možná doplním, co se týče pravidelných investic, investičních fondů, tak tam vidíme, že měsíčně ti lidi investují o dost více. V podstatě za nějakých posledních 5 let existence tohoto produktu nebo jeho většího rozšíření, tak ta měsíční úložka se začala pohybovat od nějakých 1500, 1600 korun až na současných kolem 2000. Takže tam je vidět, že to, co lidi průměrně investují s cílem zajištění na stáří, tak je v podstatě v celku vysoká částka ve srovnání tedy s uváděnými penzijními fondy. Ještě jenom doplňuji, pardon. Já jenom teda jednu věc k tomu třetímu pilíři k nastavení měsíčních úložek. My jsme v podstatě před vypuknutím covidové krize měli připravený návrh novely zákona, který měl nějakým způsobem měnit stanovení těch měsíčních úložek ve provazbě na prostě příspěvky státu. Nicméně, vzhledem k tomu, ale vycházelo to z ekonomického růstu, z nastavení prostě výše příjmů v ekonomice, o posunu od těch 6 let, kdy vlastně k žádné změně nedošlo v rámci tohoto systému, ale bohužel ten covid, ta situace, která je ten hospodářský propad, nás vede k tomu, že tohle musíme nějakým způsobem přehodnotit. Jo? Teď u nás na to probíhají diskuze, ale z toho původního návrhu, který vycházel prostě z nějakého ekonomického růstu, v té ekonomice asi v současnosti vycházet určitě nelze. Takže tu věc řešíme a budeme se snažit ještě do konce volebního období nějakou podobu do vlády předložit, ale je to předmětem jednání. Děkuju. Tak já jenom ještě k tomu dotazu, už v té hypotéze je tam uvedeno, že zvyšujeme limit pro ten odpočet na daní, tak já jenom chci upřesnit, že k němu jako ke zvýšení nedochází, protože pokud se podíváme, kolik dneska si člověk může odkládat daňové účinění, jak je to 48 tisíc. Jen problematika, která jako z hlediska toho daňového není dobrá, to je ta selektivita, že to můžu uložit 24 tisíc na životko a 24 tisíc vedle toho na penzijku. Dohromady 48 tisíc si můžu odečíst od daní, ale má to dneska tu podmínku, že musí mít dva produkty. Jo, ten limit se toliko slučuje, to znamená, strop 48 tisíc zůstává, ale můžou čerpat v libovolném rozložení mezi ty tři produkty, které nově budou. To je jakoby ten koncept, takže cílem té novely nebylo zvyšovat ten strop a ani k tomu nedochází. A vlastně u toho zaměstnavatele je to už dneska, že ten limit 50 tisíc je na všechno dohromady, klidně může dát všechno na životko nebo na penzíko. Přesně tak, tam je to de facto z pohledu té daní, která je správnější dneska, protože tam je ten limit jakoby dohromady a tam je to v podstatě, na co si to vyčerpám, tam to je. A ten princip do budoucna samozřejmě zůstává zachován, to znamená, nově tam přibude třetí produkt. Dobře, děkuju. Přešel bych na další otázku k rozvoji burzy cenných papírů Praha. Nepomohla by i povinnost obchodovat minoritní podíl státních akciovek, uvažuje se i o tomto opatření. Upřímně, já o tom uvažuji strašně rád, protože z mého pohledu nejlepší titul na pražské burze je ČES, což je státem ovládaná společnost, kde se obchoduje pouze minoritní podíl a je to jeden z nejlikvidnějších titulů, který nás právě případně klasifikuje i do toho MSCI indexu. Takže já bych byl rád za více takových titulů a myslím si, že i z hlediska jako corporate governance je třeba dobře, kdyby ten stát jako prodal, já nevím, 10-20% na tu burzu, nedošlo by teda ke ztrátě kontroly toho státu, s tím, že tady kdysi dávno kolovala myšlenka, myslím, že nakonec zapadla, jenom vidím, že máme těch otázek více, máme jich asi 10.
Trošku to zapadlo, ale v zásadě ty státní firmy patří všem občanům České republiky. Tudíž i kdyby nebyly kotovaný na burze, tak by měly být stejně transparentní, jako kdyby na té burze byly. Takže potom z tohohle hlediska, pokud by stát tohle to akceptoval a choval by se k ním, jako kdyby byli prostě veřejně obchodovaný, tak potom už ten samotný jako přechod na tu burzu by nebyl tak nákladný, ale samozřejmě s tím vstupem na burzu, na tu velkou burzu je hlavně vedení IFRS, podle IFRS standardů. Uvidíme, jak se toto bude dál vyvíjet z hlediska věcného záměru zákona o účetnictví, ale myslím si, že to i tohle je jedno jakoby z témat, který chceme jako diskutovat. A ten trh Start má výhodu, že tím, že to není regulovaný trh, ale MTF-ko, mnohostranný obchodní systém, tak tam ta povinnost není. Já se k tomu můžu krátce, samozřejmě podporujeme, aby státní firmy byly, a ČES je, myslím, výborný vzor, já vždycky říkám, to je jako jedna z nejlíp, vlastně na nejlíp úplně nejlepší manažovaných firm ve střední a východní Evropě, kde je majoritní podíl státu. Ta firma se skutečně chová tak, že je na burze a shodou okolností jeden tam je největší majitel, který má teda 70%, ale jak si měří všem akcionářům stejným metrem, což je jako koncept, který jako krásně funguje a nevím, proč by nemohl fungovat i u jiných firm. Zas na druhou stranu, bohužel, už jich tak dlouhý seznam není těch firm. Já bych řekl, že když si to projdeme jako tak efektivně, těch firm je do 5 a těch, jako, který by opravdu s tím kapitálovým trhem trošičku víc pohnuli, jsou tak 2, ale i to samozřejmě se dá dělat pravidelně. Se o tom snažím zmiňovat, kudy chodím. Děkuji, tady je teďka dotaz na paní Pickovou. Máte již indikaci, které penzijní společnosti plánují alternativní účastnický fond otevřít? Tuto indikaci nemáme, ale obecně předpokládáme z toho, jak funguje trh v západní Evropě, že vlastně ten zájem by tady mohl být od většiny těch společností. Je potřeba si uvědomit, že private equity je dlouhodobé aktivum. Fondy investují v horizontu 10 let, to znamená pro ten penzijní fond je to produkt, který mu naprosto perfektně zapadá do té jeho strategie. Takže. Já bych chtěl jenom jako uvést tomu alternativnímu účastnickému fondu, my jsme byli takový hodně ambiciózní, chtěli jsme to být ještě trošičku jakoby umožnit třeba těm stávajícím účastnickým fondům, aby se transformovali na tento alternativní účastnický fond. To aktuálně nejde. Takže ty alternativní účastnické fondy, až vzniknou, budou růst relativně pomalu. Na druhou stranu ti stávající účastníci budou mít možnost změnit tu investiční strategii a část prostředků, které tam mají už dneska, třeba v těch dynamických fondech, můžou přesunout do toho alternativního fondu, který by měl ještě dynamičtější než ten dynamický. Jenom ještě jako těm majetkovým účastem státu, jo, tam jako jeden ten negativní aspekt, který tady nezazněl, myslím, že je podstatný, tak právě ta správa jakoby efektivní těch státních institucí, samozřejmě těch státních aktiv. A pokud jakoby nějaká společnost, která má jakoby strategický význam a má třeba plnit i jiný úkoly, než jsou čistě jakoby dolování zisku a renty, jo, tak prostě, když je tam ten minoritní akcionář, tak tyhle trendy blokuje, protože samozřejmě ty minoritní akcionáři mají tendenci mít co největší dividendu. Možná ten příklad, ten čas je dobrý, kdy jestliže on má plnit třeba, nebo stát od něj bude potenciálně požadovat nějaké požadavky v rámci energetické bezpečnosti, to znamená ne zcela výhodné investice za účelem, ale zajištění toho, aby jsme tady všichni měli elektriku toho veřejného zájmu, tak se dostává do střetu právě s tou ideou na tom trhu, to znamená, a těma přestává minoritní akcionář o tom, aby maximalizovali ten zisk v tom krátkém horizontu. Takže to jenom říkám, jakoby, že to jsou ty úskalí, které se při každý ty úvaze o těch státních firmách musí zvažovat, jo, a i ten ČES tady v tom kontextu může mít některé tyhle aspekty, které neříkám, že jsou problematické, ale minimálně jsou specifické pro ty státem vlastněné podniky, protože stát většinou tam je drží, protože sleduje nějaký ještě dodatečný zájem, který není vždycky tržní. Já si můžu na to krátce reagovat, já s tím naprosto souhlasím, ostatně je to takový seminář, tak jsem rád, že se teda spolu udělala diskuze.
to má řešení, že jo? Tyhle věci mají řešení a naprosto souhlasím, že existují takové firmy, které se prodat nedají na burze, které na burzu prostě nepatří, protože mají zejména nějaký strategický cíl a třeba fungují na základě úplně jiného počítání zisku a ztrát, prostě na základě sponsoringu vlastně státu a tak dále. O tom žádná, proto říkám, na tu burzu by se hodili tak maximálně 3-4 z těch, co vidím v portfoliu státu, a ten jich tam má třeba 30-40 u toho ČEZu. A tady bych se pozastavil, já si nemyslím, že minoritní akcionáři nebo všichni akcionáři mají prostě cíl krátkodobý zisk v podobě dividend. Myslím, že v obchodním zákoníku je něco jako, že management je povinen maximalizovat hodnotu celé firmy. Určitě jsou takový dividendoví hráči, který by rádi chtěli vidět o trošku větší dividendu, aby to pak mohli prodat, ale obecně největší světové firmy žádný dividendy neplatí a roste cena akcí a roste jejich hodnota. Takže já si myslím, že tady narážíme samozřejmě na jádro. Opravdu hlavně nevymýšlet kolo. Stačí se podívat do Německa, tam to udělali to na dvou svých největších energetikách, elegantně rozdělili ty energetiky, zbyly na burze, rozdělili je na jednu půlku, na druhou půlku, obě ty dvě půlky jsou obchodované na burze, investoři vědí, co mají, rozdělilo se jádro uhlí a na druhou stranu distribuce, zelená energetika, takže tohle to se dá skopírovat jedna k jedný. A všichni budou spokojeni, když se podíváme na výsledky těch dvou firm na kapitálových trzích a to, jak to fungovalo, tak de facto ta společná hodnota byla potom vyšší, protože některým těm investorům vadilo, že jsou zainvestovaní jako něčem zeleno-černém nebo černém spíš, nebo černohnědém a tím pádem do toho pak přišlo více investorů do té jedné části, ty v té druhé třeba zůstaly částečně, takže jako jde to řešit. Já bych jenom v téhle souvislosti zmínil takovou anekdotu, teda vlastně stále jsme se bavili s nějakým jako to ani nebyl private equity, to byl family office vehicle a ptali jsme se, co by tak jako si myslel, že by třeba pomohlo tomu kapitálovým trhu a on říkal, mně by se strašně líbilo, kdyby penzijní fondy třeba investovaly do pražského metra nebo pražské vodovody a kanalizace, takže to není jenom jako státní, můžou to být i takhle třeba obecní a jo a s tím, že pokud ten akcionář si nechá 75%, tak v zásadě může zabránit nějakému převzetí té společnosti a hlavně metro, to je taková díra v zemi, to vám nikdo ukrást nemůže, že jo, takže... Já to jenom jako to, já myslím, že tady v zásadě shoda, já jsem nemyslel ty krátko, právě jakoby to, že ty, jakmile je tam minoritní akcionář, tak potom ten management, aby ho nezavřeli, musí dodržovat už ty aspekty, že musí maximalizovat hodnoty ty firmy, jo. V případě to veřejná doprava je klikný příklad, protože jako nějaký potom akce na to, že bude levnější jízdní, jsou pasé, protože tím se poškozují právě ty investoři, protože tam hodnota té firmy se nemaximalizuje. Takže v zásadě jde o to, že pokud se stát nějakou část majetku rozhodne tímhle způsobem, jakoby z části jako privatizovat tady tím způsobem, tak potom jakoby už si nemůže dovolit nějaký ty celospolečenský problémy tam řešit, ale musí se opravdu ten management soustředit se potom na tu tvorbu toho zisku. To je jenom jako to, co jsem chtěl říct, že ta problematika není tak jako jednoduchá v tomhle kontextu. No. Já jenom v podstatě to je teď řešená otázka ohledně ESG, že i soukromé firmy, a to investiční, jsou momentálně nuceny dívat se nejenom na ziskovost, ale také na určitou, nechci říct společenskou prospěšnost, ale zelené governance a sociální dopady. Takže ono je možná něco, že i tady ta myšlenka, ale tady to myšlení se někam posune nejbližších pár let. Já bych s dovolením, aby jsme se, už se pomalu teda přetékáme, tak zkusím vzít ty poslední otázky rychle. Diagram cesty investora, skvělá podoba, výborný nápad. Chválíte snad cestou k veřejnosti, asi chválíme, snad cestou k veřejnosti nikdy nezapadne. Zatím to ještě není jako veřejný, ale můžete si vzít samolepku. A půjdeme na další otázku. Státní podpora důchodového spoření je degresivní, čím větší částka, tím menší podíl státního příspěvku, bude se v tom něco měnit? Státní podpora není součástí toho návrhu té novely, budeme to diskutovat ještě koncepčně na jiných fórech, takže tuto otázku bych zatím přeskočil. Nepomohla by též nějaká incentiva k přesunu mrtvých peněz ve starých penzijních fondech na skutečný kapitálový trh? Určitě jedna z těch opatření, které tam máme, je větší mobilita z transformovaných fondů do účastnických fondů, takže určitě chceme v těch transformovaných fondech upřímně strašně moc peněz. Je tam garance černý nuly, takže jsou v zásadě z 99% ve státních dluhopisech. Není to úplně optimální, radši bychom, kdyby tam bylo víc jako akcí. U těch účastnických fondů tam už je to takový trošičku to víc připomíná trh, u těch transformovaných fondů moc ne. Ne, naprosto souhlasím, ti, co jako mě znají už leta, takže to je moje hádka prostě posledních 20 let.
to, co se nazývá penzijní fondy, to transformované fondy, to nejsou penzijní fondy, to jsou money market fondy. A mají všechny peníze ve krátkých státních dluhopisech. To prostě není penzijní fond má mít korporátní dluhopisy, dobře státní dluhopisy, private equity, venture capital, možná PPP projekty, možná, ano, akcie, nemovitosti, prostě takhle má vypadat penzijní fond zainvestovaný na 60 let, že de facto, když někdo začne spořit do penzijního fondu, tak to je 60letý peníze, ten z pohledu toho investora, toho penzijního fondu. A oni to točí v 3měsíčních státních dluhopisech, protože tam je ta pitomost s tou garancí černý nule. To nechce nikdo komentovat, dobře. Samozřejmě z pohledu státu a kolegů ze státních dluhopisů, tak ten postoj by byl nastavený nějakým způsobem jinak, jo? Ale je o tom najít nějaký konsenzus mezi tím, aby opravdu byly vytvořeny úspory na stáří. Jo? Samozřejmě podpora, která je nastavená, je v nějakém režimu určitě vhodně, v určitém režimu je potřeba jako ji nějakým se modifikovat. Jsme si všichni vědomi toho, že v rámci těch transformovaných fondů tak velké množství peněz prostě nepřináší na konci dne ani prospěch pro ty jedince, pro ten účel, který to má sloužit pro stáří. Ale jak už kolegové říkali, ta předmětná novela tady tuhle věc mimo jiné jako řeší a nějakým způsobem aspoň jako ten vztah těch dvou se snaží nastavit oproti současnosti. Mm-hmm. Děkuju. No, určitě v tom dlouhodobém horizontu primárně je cílem pokryt inflaci, aby ty úspory nestrácely reálnou hodnotu a to prostě jde pouze přes ten kapitálový trh, jinak to prostě člověk nedosáhne, pokud nepočítám teda retailové státní dluhopisy protiinflační. Malá reklama. Jaké kapitálové požadavky se budou stát na zřizovatele účtu dlouhodobých investic? Velice zajímavá otázka, upozorňuji na takzvanou CMU novelu, nebo transpoziční novelu, implementační novelu, u které skončilo mezirezortní připomínkové řízení 5. srpna tohoto roku a budeme ji na konci září dávat do komisí Legislativní rady vlády a bude to mít dřívější účinnost než tady ta novela související s koncepcí a to o půl roku. Takže od 1. července 2021 budou obchodníci s cennými papíry mít novou úpravu kapitálových požadavků, která se obdobně vtáhne i na investiční společnosti, které dělají investiční služby, takže tam doporučuji podívat se na tuto novelu, je to všechno v novém nařízení EU, takzvané K-faktory, určitě zajímavé čtení. Ale já bych jenom doplnila, stahují se na ně kapitálové požadavky na banky, obchodníky s cennými papíry a investiční společnosti. To znamená, že nebude žádný nový poskytovatel účtu dlouhodobých investic, plně regulované subjekty pod dohledem České národní banky budou moci poskytovat tento produkt. Jo, já jsem chtěl říct jako v zásadě zjednodušeně řečeno takové, jaké plní dneska, ale musel jsem říct, že vlastně od 1. července to bude jinak. Takže dám ještě poslední možnost, jestli někdo chce dotaz na mikrofon. Není tomu tak, tak všem moc děkuji za pozornost a za vaši účast a přeji krásný den.